Dneska si zahrajeme mega starou verzi Minecraftu. Je to verze 1.9. Není to 1. Já se tam pojmenuji Pavlík15.cz. Není to 1.1, je to 1.9. Což moc stará není. Jak vidíte, tady je 1.9. Jdeme hrát single player. Pokud byste mě chtěli vidět v Minecraftu, tak já žádný server nemám. Pokud byste mě chtěli vidět na serveru, tak pokud byste mě chtěli vidět v Minecraftu, tak mě rozhodně napište do komentáře. Jo? Takhle se jmenuje můj kanál YouTube. Jo, dám si survival, cheaty mám vyplý, bonus chest, to si zapnu. Random seed to nedám. Ne, to nedám. Survival, prosím. Jenom tady jede pohádka, už je mega moc hodin. Už je 20 hodin lidi. Jak vidíte, tady je to špatně. Na hodinách je to správně. Bonus chest. Bonus chest. A dneska si ukážeme jako dobrý loot. Dobrý loot, lidi. Dobrý loot, mega dobrý loot. Mohli byste to dát trochu potichu. Pokud byste chtěli tenhle loot v Minecraftu, tak mě napište do komentáře. Já bych chtěl ještě lepší, ale pokud byste chtěli tenhle loot v Minecraftu, tak mě rozhodně napište do komenty. Yes. Jo? Nemusíte odebírat, hlavně ale prosím, pište do ty komentáře, protože já tam moc videí nemám, teda příkazů. Mně se to mega seká, lidi. Ale já vám ukážu, jak přežít bez konzervartu a bez toho všeho, cokoliv. Jo? Ne, já musím zdrhat, mně se to nepovedlo. Změjte se, pápáčko, hit, pápáčko. Ajaj. Já musím zdrhat. Pápáčko? Ne, po mě jde armáda vlku. Lidi, ale já ukážu. Co to je? Ale pořád mě honí ty vlci. Přetočte si to a řekněte mě to. Skočím do kejvky a přežiju. Vy koukejte. Au, tohle se nepovedlo zrovna, ale věřte mi, že to půjde. Takže hele. Takže musíte dát zmáčknout shift a ctr, ale jak budete... Bam, vidíte, přežil jsem to bez konzervartu. Spíš. Au! Co mě hitlo? To bude určitě Decibel seed. Co je to za seed? Co je to za seed? Pokud nevíte, co je to za seed? Pokud to nevíte. Já budu mít maso? Ne. Nebudu tě zabíjet, jsem hodnej. No, ale tak já vám ukážu, jak přežít bez konzervartu. Vidíte, úplně jsem, jako to byla malá víčka, si říkáte. Bam, au, tohle se taky nepovedlo, ale věřte mi, prosím. Tak, ještě to byla malá. Takhle prostě. Shift a ctr. To testujte na Java Edition. Já vám to ukážu ještě. Bam. Au, tohle se nepovedlo, co jsem mačkal, lidi. Ale věřte mi.